Stavení jakýkoliv, to je jedno. Tyhle nás nezajímají, jo? Tady je brankář. Je to 5-5. Lidi, krok dozadu. Jo. My budeme žlutý, jo? Ano, tatáčím. Jak to hrál v Praze, ukáž. A co se mám připravit? No. Tak, počkej, takhle odkop. Jo, teď je odkop. Takhle je. Brankář, jo? No, teď je odkop. No, ne, zatím nevíme. Golman je v brance, je postavený balón na odkop. Jo? Tak, Udělej variantu, že rozehrává brankář. A Filip udělá, no, povídej. Mám brankář míč. No, brankář nemá míč. Odkop, Hráč má míč. rozehráváš, takhle postavíš míč, je odkop od branky. A teď je varianta, že brankář nahrává a pak variantu, že brankáři je nahráváno. No, Tak teďka... tak když je brankářovi Teď udělej, že nahrává. brankář nahrává. Tak brankář nahrává. Co se Brankář děje? nahrává sem. Jo, tak jo. Tak No. vlastně Co se stane? tady ta trojka jde na toho útočníka a co chci potom druhém útočníkovi, aby jako zavíral brankáře, aby ta hra a vlastně ten jakoby, nátlak na ty hráče, aby prostě to směřovalo sem a očekávali jako přihrávku potom jako buď nahoru, nebo prostě, aby se zavřela ta strana a byli zavřít. Koho nebráníš v té situaci tady? Tady toho jako levýho obránce. Proč? Protože je mimo těžiště hry a tady vůbec není nebezpečný. No a není nebezpečný, ale jde mu tam nahrát? Nejde, no. Mimo hru úplně. No, takže to je varianta s tím, že nahráváš do obránce. Je tam, a teď jen říkám, kde tam vidíte paralelu s velkým fotbalem? Úplně v tom samém. Přesně tak, to je úplně stejný. To je přece úplně stejný, když golman nahraje do beka a je tam stoper, který ho pokryješ, jo, tak to je snadno bránitelný, ne? No, tak tady tento prostě jediný, co může udělat ve velkým, tak to narvat. Dát góla, no. No. Dobře, a když nedá gola, tak dobře. Tak to Nebo může to hrát. seřve a pošle ho. Tak, vrátíme teď. A teď to nejdůležitější. Teďka rozehrává hráč golmanovi. No. Znamená, golman ti Odbíhá někam. odbíhá. Brankáře bude v bráně. Ano, Brankář nechte mu to, nehrabejte mu do toho. Jelikož mladší přípravce teoreticky můžeš rozhrát jako po celý šířce. No. A tak první je volná, ne? Nějak. No, To je starší. Ale jste starší, pojď do starší. to Jsme já v jsem 5 říkal plus 1. starší, ne? Tak ve starší přípravce můžeš rozhrát po Říkal celý si tam šířce. A první je volná. Tak si ten hráč klidně ten míč může vzít jako takhle někam do strany. No. A normálně buď jako to rozehrát na toho brankáře. A teďko ty útočníci nevědí, jako, jak ho mají zavírat, presovat a má prostě možnosti, buď může jako v mladší přípravce vyjet, jo, udělat tady to Starší, řešme starší. No ale jo, jasně, ale když mu přihraje, tak může už vyjet potom. No jo, tak, jo, promiň, jo, já akorát jsem... ty řekl v Jo, mladší, jo, no, ne, Jako v mladší jenom to, přípravce, že může vyjíždět beru tak, že on si prostě ten míč nedá semka, ale dá si ho po celé šířce, no. Proč ne? No, Tam vůbec ale tady tento prostor 16 není v té hře. Není, máš tady kloboučky. no, to je jedno, ale je tam máš vyznačený. Tím pádem mu to postavíš sem, ne? pokutový území je, pokutový šířka. území samozřejmě pravidla řeší, pravda, jedeme že dál. celá šířka. No, ale počkej, nechme Filipa to dokončit, povídej. No a teď Takže má ten brankář jako, dalo by se říct, spoustu možností. zkus naznačit nějaký. Buď může hrát samozřejmě jako na obránce, na útočníky, nebo prostě výjíždět. Co chceš po těch obráncích teďka, když to má golman? Co by, ty seš jako z pozice týmu, který dělá výstavbu, jo? Rozehrávku. Takže, co chceš? Po obráncích. Ano. Já po nich chci, aby stáli jako, no vlastně, když má brankář míč, když to je ta italská rozehrávka, Ano. no to ne, co nejširší právě hřiště, ne úplně. aby stáli plus minus někde mezi tyčkou a rohem na taky jako úrovni, můžou vytahovat hru, když ten brankář jde dopředu klidně a aby prostě jako jim bylo šlo A jak přihrát. máš další variantu teda? Co má ten gol? Ty říkáš, že má spoustu mana. Výborně, tak. A je to. A jak chceš zavřít, jako ti dva, Jako ty tuhle přihrávku? A teďka zkusíme ostatní, jo? Dobrý, teďka chvilku ticho. Jak
Viděli to, dvakrát to udělali, tak mu nahráli. Jak byste vy jako... Postavil se k sobě, součinnost těch No útočníků dobrý, k sobě. tak co byste udělali? Otevřou se obránci. Přesně tak, takže když zavřeš tuhle přihrávku, hotovo. no tak ten jede tady, nazdar. Jo? Můžu Láďo k tomu jenom něco? No. Jak jsme teď byli na té mini republice,